Za poslední 3 roky jsme mohli vidět, že cena zlatého kovu spíše utrpěla, než aby následovala podobný trend jako v letech 2009 až 2011. Všichni se ptají, co se děje. Svět zachvátila agresivně vzrůstající inflace, zadlužení vyspělých států je na rekordní úrovni, trh nám dává jasně najevo, že kupní síla občanům klesá spolu s vírou ve fiat měny. Proč tedy hodnota zlata výrazně nereaguje na tyto jasné katalyzátory? Dá se ještě vůbec spoléhat na zlato jako pojistku proti inflaci? Opravdu banky manipulují cenou zlata? Na tyto otázky si dnes odpovíme. Musíme se vzdát vší násy v celém veřejném životě. Nebojme se budoucnu. Vítejte na našem kanále. Dnešní téma je, jak a proč banky manipulují cenou zlata. Pokud vás zajímají aktuality z dnešní ekonomiky a všeho o drahých kovech, zvažte odběr našeho kanálu. Pravidelně publikujeme videa na tato témata a vaše podpora nám pomáhá produkovat další edukativní videa. Aby jsme mohli pochopit, proč by někdo měl zájem manipulovat cenu zlata, je třeba alespoň obecně porozumět politicko-ekonomickému dění ve světě. Po druhé světové válce vítězné mocnosti ustavili tzv. Bretton Woodský měnový systém, jehož podstatou bylo napojení amerického dolaru na zlato a měny západoevropských spojenců na dolar. Vzhledem k tomu, že hodnota dolaru byla fixována na $35 za unci zlata, znamenalo to, že dolary, které držely centrální banky ostatních zemí, byly směnitelné právě za tento objem zlata. V pozdních 60. letech se Spojené státy stále více zadlužovaly kvůli válce ve Vietnamu a dalším jejich vnitroekonomickým problémům. Západoevropské země věděly, že fixovaná hodnota dolaru je v takovém případě nadhodnocená, tudíž neměli důvod americké dolary dále držet. Následně tak požadovali po Spojených státech, aby směnili jejich dolary za zlato, zvláště Francie, která držela nejvíce dolarů. Ačkoliv USA měly velké zásoby zlatého kovu, jejich zlaté rezervy klesaly, jak západoevropské země neustále postupně žádaly směnit dolary za zlato. To Spojeným státům způsobovalo dva zásadní problémy. Za prvé tím klesal jejich ekonomický vliv nad západoevropskými státy, a za druhé ani neměli takové množství zlata k dispozici. Především díky tomu, že vytiskli podstatně větší množství dolarů, než drželi zlata. To bylo ostatním zemím zřejmé, proto z bezpečnostních důvodů žádali směnu dolarů, které drželi v rezervách za zlato. Ve výsledku by to pro USA znamenalo, že by přišli o veškeré své zlaté rezervy. Tato skutečnost donutila prezidenta Nixona v roce 1971 zrušit zlatý standard a dolar se tak zcela oddělil od zlata. Oddělení dolaru od zlata následně způsobilo, že dolar ztratil zhruba 1/3 své hodnoty a zlato vystřelilo z původních $35 na $125 za unci. Vzhledem k tomu, že v globální ekonomice drželi většinu zlatých rezerv západoevropské země, znamenalo to, že jejich měny byly mnohem stabilnější než dolar, neboť jejich zlaté rezervy tvořily bezpečné podkladové aktivum. Spojeným státům tato realita nevyhovovala a byly připraveny vůči spojencům použít jakékoliv prostředky, aby to změnili. V roce 1974 k této věci státní tajemník Henry Kissinger a jeho asistent Mr. Enders uskutečnili naléhavý meeting, z kterého máme šokující transkript. Budu citovat pár segmentů, které jsme pro vás přeložili. Mr. Enders. Je to mimo naše zájmy, aby zlato nadále účinkovalo v měnovém systému. Pravidelně by se musela stanovat jeho cena. Ačkoliv pořád máme významnou rezervu zlata, většinu zlatých rezerv drží evropské země. Snažili jsme se zlato vyškrtnout z měnového systému, aby jsme mohli nastolit systém, který můžeme kontrolovat. Pokud budou mít i nadále mašinu na výrobu rezervních měn, tím, že mají největší rezervy zlata na světě, jejich ekonomické postavení se bude rovnat tomu našemu. Enders pokračuje. Vypadá to, pane tajemníku, že bychom měli začít uvažovat na demonetizací zlata. To by nám pomohlo. A postupně bychom tak sesadili Evropany z dominantní pozice v ekonomickém měřítku. Kissinger. Kdo je tedy s námi pro demonetizaci zlata? Mr. Enders. Myslím si, že Němce dostaneme na naši stranu, taky Holanděny a Brity. A to na poměrně dlouhou dobu. Kissinger. A co Japonce? Enders? Japonce taky, včetně rozvojových zemí. Mr. Rush? Co když Francie bude pokračovat i nadále? Enders? Tak je zničíme. Začneme masivně prodávat a trh se zlatem už bude jednou provždy pod naší kontrolou. Je důležité vědět, že manipulace zlata byla a dodnes je jeden ze způsobů, jak si USA udrží dominanci ve světě. Nicméně Spojené státy nejsou jediným státem, který se podílí na manipulaci zlata. Centrální banky evropských a asijských zemí jsou taktéž figurami v pozadí. Proč? Protože když se potýkáte s agresivní inflací, která decimuje vaši měnu, vaši občané ve vás ztratí důvěru a začnou se ve strachu obracet ke zlatu, což ještě více znehodnotí vaši fiat měnu. Eventuálně, když už vaše měna nemá žádnou hodnotu, znamená to, že jako stát se ztratili veškerý vliv a moc. A to žádná země nechce. Čili USA není jediná země, která se podílí na manipulaci zlata. Proč se ale Fed prostřednictvím velkých komerčních systémových bank spolu s některými dalšími centrálními bankami snaží manipulovat cenu zlata směrem dolů? Jeden z hlavních způsobů je tzv. Spoofing.
Americká banka JP Morgan Chase byla v roce 2020 obviněna právě ze spoofingu a musela uhradit pokutu ve výši 1 miliardy dolarů. Nicméně tyto vysoké pokuty nikdy nezastavily tyto gigantické bankovní instituce v tom, co dělají. Pokračují v tom nadále a neplánují přestat, alespoň ne teď. Proč? Je to jednoduché, protože se jim to vyplatí. 1 miliarda dolarů v poměru s profitem, který utrží manipulací ceny zlata, je pro ně jako vstupenka do hry. Paradoxně ale můžeme pozorovat, že od roku 2009 centrální banky a některé velké systémové komerční banky agresivním způsobem navyšovaly své zlaté rezervy. Proč by ty samé instituce tlačily cenu zlata dolů, zatímco nakupují? Přece když do něčeho investuji, chci, aby hodnota daného aktiva v budoucnu rostla a ne klesala. Odpověď na tuto otázku zní, že ještě nakupují. Samozřejmě, že nakonec budou chtít, aby se cena zlata vyšplhala na 10 000 dolarů za unci, ale ne teď. Teď ještě nakupují. Jak ale spoofing funguje? Zde do hry přichází trh s papírovým zlatem. Na London Bullion Marketu se ročně obchodují certifikáty zlata v objemu 1,5 milionu tun zlata. Za celou historii lidstva jsme ale vytěžili jen 200 000 tun zlata. To znamená, že trh s papírovým zlatem je 15 000krát větší než trh s fyzickým zlatem. To je dobré, ne? A právě Fed a velké komerční systémové banky využívají tento trh k manipulaci ceny zlata, a to tím, že zlato shortují nebo spekulují na pokles jeho ceny. Velcí hráči mají možnost nakupovat a prodávat i v časech, kdy je burza zavřená a s finanční pákou sahající až k poměru 100:1. Proces probíhá následovně. V momentě, kdy se uzavře burza, velcí hráči zadají objednávku na krátkou pozici zlata v hodnotě miliard dolarů nebo spekulují na pokles jeho ceny. My, tradiční retail investoři, pak vidíme na volatilitě, že nějaká velká ryba bude při otevření burzy prodávat masivní množství zlata a tak se najednou sentiment trhu obrátí proti zlatu a ostatní začnou taktéž prodávat. Vtip je ale v tom, že ve finále tito velcí hráči objednávku zruší a reálné obchody následně uskuteční retail investoři, což začne tlačit cenu zlata dolů. Nejenom, že cenu zlata začne tlačit dolů změna sentimentu, ale začne jí dolů tlačit i to, že mnoho investičních fondů má nakoupeny long pozice certifikátů, které propadnou díky stop lossu. Když se podíváme na počet krátkých pozic velkých západních bank v prvním kvartálu roku 2022 a počet krátkých pozic v předešlých letech, můžeme vidět, že v letech 2012 až 2021 se zlato shortovalo průměrně v hodnotě 50 milionů dolarů, a to až do prvního kvartálu roku 2022, kdy se hodnota krátkých pozic vyhoupla až na neuvěřitelných 500 milionů dolarů. Z toho je zřejmé, že bankovní kartel má aktuálně extrémní zájem držet zlato s cenou dole. Položme si otázku proč. Je zřejmé, že tím vyvolávají pokles ceny zlata, aby mohli výhodně nakupovat fyzické zlato. Pokud by totiž z nějakého důvodu došlo ke kolapsu našeho současného měnového systému a nastal by nový Bretton Woodský moment, o kterém v poslední době mluví tak často Mezinárodní měnový fond a Světové ekonomické fórum, hodnota těchto papírových derivátů bude zkrátka nulová a nikdo je nebude chtít nakupovat. Přesně v tento moment dojde ke korekci ceny zlata, která bude adekvátní vůči tržním podmínkám. Velké komerční systémové banky a centrální banky, které budou držet fyzické zlato, se nejenom přenesou přes tento turbulentní proces, ale dokonce ještě zvětší hodnotu svých rezerv. Běžní lidé, kteří nemají dostatek informací, se díky tomu budou naopak utápět v chudobě, protože přijdou o většinu svého majetku uloženou ve fiat měně a papírových instrumentech. V tomto případě se bavíme jen o bankách, které jsou akreditovanými market makery LBMA nebo London Bullion Market Association, což jsou Berkeley Bank, Goldman Sachs, JP Morgan, HSBC, Bank of USA, Societe Generale, Bank of Nova Scotia a Scotia Mocatta, které se všechny podílí na tzv. Gold fixingu, což je elektronický mechanismus, který stanovuje cenu zlata. Systém je kritizován za to, že v něm není žádná asijská banka, a proto v roce 2014 vznikla Shanghai Gold Exchange, která má soupeřit právě s LBMA. Čína a Rusko je naopak obviňováno západními zeměmi z ještě surovější manipulace s cenou zlata. Jako běžný investor nemám šanci do zákulisí vidět a realita je nám tedy skryta. Žádná západní agentura jako je SEC či ESMA si nedovolí vyšetřovat suverénní země jako je Rusko a Čína. Je velmi pravděpodobné, že veškeré manipulace stejně selžou. Z historie jsme se mohli několikrát poučit, že trh má větší vliv než státy. V roce 1968 London Gold Pool manipuloval cenu zlata a selhal. V pozdních 70. letech Mezinárodní měnový fond společně s USA rozprodali 1700 tun zlata a stejně v roce 1980 zlato dosáhlo nového maxima, a pak je to nespočet dalších manipulací, které měly taktéž krátkou životnost. Když ve finále nezáleží na tom, jak a kdo manipuluje s cenou zlata. Záleží na tom vědět, co dělají velcí hráči, a na základě toho konat svá investiční rozhodnutí. Konec konců nikdo nedokáže potlačit realitu trhu, trh existuje díky nám. My tvoříme nabídku a poptávku, a pokud nastane světová krize, žádná finanční instituce či země nedokáže do nekonečna držet trh tam, kde není. Toto byly zlaté novinky na téma, jak a proč banky manipulují cenou zlata.
Pokud se vám video líbilo, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa na témata z oblasti investic a světové ekonomiky, tak by byla škoda některá promeškat. Děkuji za vaši pozornost a přeji mnoho investičních úspěchů.